den, vážení milí novináři, děkujeme, že se i před vánočním čase začali řešit s námi politiku. Já se jmenuji Kateřina Kašparová, jsem mluvčí strany svobodných občanů a toto jsou naši lídři do krajských voleb a také tři kandidáti do Senátu jsou zde s námi, ale postupně vám všechny představíme. A protože je jich hodně, tak nebudu zdržovat a poprosím o úvodní slovo předsedu strany Petra Macha. Dobrý den, já nekandiduji do krajských zastupitelstev, ale mám radost, že můžeme oznámit tu zprávu, že určitě svobodní budou kandidovat ve všech krajích. Máme lídry, kteří vzešli ze systému primárek, z unikátního systému, kde svobodní členové a zaregistrovaní příznivci hlasují nepochybnitelným zabezpečeným způsobem o tom, koho chtějí na vrchu naší kandidátní listiny. To, že budeme kandidovat samostatně, nevylučuje případné koalice na předvolební koalice na úrovni jednotlivých krajů. My kandidujeme se stejnými zásady, s jakými vstupujeme do politiky na celostátní, evropské a nebo národní úrovni, takže stejně jako na národní nebo jiné úrovni svobodní i pokud jde o krajské hospodaření, prosazují hospodaření s vyrovnaným rozpočtem, hospodaření, kde kraj nezneužívá peněz daňových poplatníků, aby za ně platil něco, co není veřejným statkem na krajské úrovni a prosazujeme i tu myšlenku, aby peníze pokud možno zůstaly blíže občanům, aby se omezilo přerozdělování mezi občanem, Prahou, Bruselem a krajem, aby pokud možno si mohl sám kraj určovat objem peněz a nebyl pouhým přerozdělovačem peněz. Takže svobodní kandidují ve 14 krajích a máme lídry, kteří buď povedou kandidátky svobodných, pokud to budou samostatné kandidátky, nebo povedou koaliční kandidátky, pokud se na tom v rámci koalice domluví. Takže děkuji panu předsedovi za úvodní slovo a teď už vystoupí, bojte se, bude to doufejme s krátkými proslovy, samozřejmě jsou vám potom k dispozici na případné další rozhovory. Začne lídr středočeského kraje, pan Luboš Zálom. Prosím, aby nám řekl, proč kandiduje. Můj cíl a můj záměr je přispět k tomu, aby rozpočet středočeského kraje přestal být pro občany kraje přítěží a břemenem a rád bych odstranil situaci v dotační politice, která generuje korupční prostředí na všech úrovních. Díky. Jako další poprosím lídra Jihomoravského kraje Petra Kořiska. Dobrý den. Tak já bych chtěl být na krajské úrovni jako zastupitelem takovým rozpočtovým mistrámem. Chtěl bych se tvrdě a v opozici opřít do sestavování rozpočtu, které v celkem v klidu probíhá pod vedením populárního hejtmana Haška, ale určitě je tam spousta děr a spousta zbytečných projektů, na které je potřeba se podívat a v tom kraji zalepit rozpočtové díry. Díky panu Pořiskovi a za Jihočeský kraj lídrině Irena Steinhauserová. Dobrý den, školství se táhne mým životem jako červená nit. Já jsem nejprve učila na střední škole, potom jsem vzdělávala svoje děti v rámci domácího vzdělávání a proto bych se školství chtěla věnovat i v krajském zastupitelstvu. Musíme si uvědomit, že školství je důležité a úroveň školství dlouhodobě upadá. Musíme zastavit tento proces a vrátit zase úroveň školství na prvorepublikovou úroveň. Děkuji. Prosím pana Richarda Hartmana za Ústecký kraj. Dobrý den, já tady, jak bylo řečeno, přicházím z Ústeckého kraje a ten je pověstný na naší politické scéně tím, že zřejmě nejdál dobudoval ten krajský socialismus.
Projevuje se to dvěma takovými příkladnými ukázkami. Tady máme komunistického hejtmana, čili to je dost dobrý důvod, aby se všichni občané, kterým demokracie, odpor proti totalitnímu vládnutí a prezentované diktatuře proletariátu, je to plně dobrý důvod, aby se dali do politiky, zajímali se o věci veřejné a usilovali o demokracii. A vedle toho se to potom projevuje i v těch záležitostech praktických. V posledních letech u nás vládla taková, řeknu, přerozdělovací koalice. Zpravidla to byly komunisté, sociální demokraté, občanská demokratická strana v různých konfiguracích, ale podařilo se jim za těch několik posledních let vybudovat obrovskou zátěž, která se dnes, myslím, dlouhou zátěž, která se dnes projevuje například tím, že jenom na splátkách dluhů na rok 2016 se předpokládá úhrada v rozsahu 406 až 500 milionů korun, což je plně srovnatelný výdaj s tím, co kraj vydává například za zdravotnictví. Takže tady konkrétně vidíme, jak dluhy škodí rozvoji kraje a v podstatě dlouhodobě ubírají z těch prostředků, na kterých výdaj vlastně občanům záleží. Čili to jsem uvedl jako příklad, který bychom chtěli tak říkajíc pohlídat, aby k tomuto plýtvání nedocházelo, aby vlastně krajská politika nebyla takovým tím kopiovým prostředím závislým na dotacích a budeme v tomto smyslu usilovat o vyrovnaný rozpočet a to, aby kraj financoval potřebné a prioritní projekty. Takže děkuji panu Hartmanovi, ano, o peníze jde až v první řadě, jak se říká. Pardubický kraj a lídr Josef Kales. Dobrý den, já jsem Josef Kále, zastupitel města Chrudim. Stejně tak jako v chrudimském zastupitelstvu bych rád v krajském zastupitelstvu hlídal veřejné peníze, hlídal, aby nešly na ty megalomanské a zbytečné projekty, kterých je v dnešní době strašně moc. Zároveň bych si moc přál, aby obce a města dostávaly z toho krajského rozpočtu stejně a jedny nebyly zvýhodňované na úkor těch druhých. Tak takhle vidím svůj úlohu já. Takže děkuji. A teď se podíváme do Olomouckého kraje, kde je lídrem pan Roman Nepřínský, ale vystoupí zde dvojka na kandidátce, pan Tomáš Grida. Dobrý den. Úvodem bych chtěla říci, že jsem velkým odpůrcem současného krajského zřízení, které v podstatě kopíruje kraje vytvořené komunistickou totalitní diktaturou na přelomu 40. a 50. let 20. století, tak i přesto jsem velmi rád za to, že mohu být na druhém místě kandidátky svobodných v Olomouckém kraji. Jsem tedy přesvědčen, že i z krajské úrovně se dá pozitivním způsobem ovlivnit svoboda občanů našeho kraje. Nyní velmi stručně k programovým prioritám. Přestože Olomoucký kraj nepatří co do počtu obyvatel mezi kraje největší, patří bohužel mezi nejzadluženější kraje v celé České republice. Chtěl bych na tomto místě naše voliče ujistit, že Svobodní nepodpoří deficitní rozpočty v Olomouckém kraji a na rozdíl od jiných politických subjektů ani za účelem kofinancování z našeho úhlu pohledu mnohdy naprosto nesmyslných unijních dotací. Musíme rovněž začít s rušením dotací z krajského rozpočtu a to jak dotacím neziskového sektoru, tak především dotacím, které jdou podnikatelům, jelikož představují nefér výhodu pro jedny na úkor všech ostatních. Mým velkým tématem je rovněž liberalizace, nebo chcete-li deregulace železniční dopravy, která bude v následujících letech velmi aktuální a jsme s kolegy v Olomouckém kraji přesvědčení, že na krajské železniční tratě musíme přivést soukromé dopravce, kteří sníží ceny a zvýší kvalitu poskytovaných služeb. Jako poslední bod bych chtěl zdůraznit problematiku zásad územního rozvoje, které musí kraj formou opatření obecné povahy přijmout. Dostanou-li se Svobodní do zastupitelstva Olomouckého kraje, uděláme vše pro to, aby tyto zásady územního rozvoje byly co nejvíce liberální a zároveň, aby v co nejmenší možné míře omezovaly vlastnická práva soukromoprávních subjektů. Děkuji. Děkuji, takže jenom připomínám, to byl Tomáš Grga za Olomoucký kraj a prosím pana Jana Šebelíka za Královéhradecký kraj. Dobrý den, tak já se jmenuji Jan Šebelík, pocházím z Bělohradu, hlavně Bělohrad.
a na krajské úrovni bych se pokusil realizovat politiku svobody, tak jak ji známe na všech úrovních, to znamená méně regulací, méně dotací a vyrovnaný rozpočet. Všechny ty regulace a dotace vlastně pokřivují celý ten trh. Podívejte se, řidiči chtějí stávkovat, ale proč? Protože veřejná doprava je pokřivená systémem dotací. Čili jestliže se nám podařilo omezit ty regulace veškeré, omezit ty dotace, tak si myslím, že by mohlo všechno fungovat lépe než dneska. Děkuji. Já se byli za Královéhradecký kraj a teď prosím pana Radka Uchytila za Liberecký kraj. Dobrý den, já se celý život živím rukama a když vidím, co se děje třeba při údržbě silnic v našem kraji, kdy se silnice záplatují nahonem za šátkem prosince, aby se na jaře zase dílo v dírách, tak jsem z toho smutný. Tudíž se chci podívat na hospodaření kraje. Chci zjistit, kam jdou dotace, protože se dotují vyloženě komerční subjekty, což přináší výhodu jeden na úkor druhých. To je za mě asi tak všechno. Děkuji vám. Děkuji. To byl Radek Uchytil za Ústecký kraj. Prosím. Liberecký. Promiňte, Liberecký kraj, omlouvám se. A pan Josef Hendrich za Vysočinu. Dobrý den, já jsem Josef Hendrich, jsem místostarosta malé obce Horní Jiřinka. Jako takový úkol jsem si vytýčil přivést z našich daní co nejvíce peněz z krajských rozpočtů směrem k lidem. A jako takový hlavní úkol si myslím, že by všem lidem pomohlo nejvíce, kdyby třeba kraj jim platil poplatné popelnice a nemuseli tuto službu platit, protože podle mého názoru za to, že platí daně, by takovouhle věc měli zdarma. Děkuji. To byl pan Josef Hendrich z Vysočiny a jako poslední Martin Pánek za Karlovarský kraj. Já jsem Martin Pánek ze Sokola, kandiduji v Karlovarském kraji jako kandidátky. Já myslím, že moji předřečníci řekli všechno a bych vlastně zdržel vlastně politickými prohlášeními, takže řeknu jenom, že sice Karlovarský kraj je malý, ale naše ambice jsou velké. Takže to byl Martin Pánek z Karlovarského kraje. Jistě jste si všimli, že jsou tady další dvě dámy, které nemluvily, aby přesto ráda vaši pozornost jejich směrem napnula. To je slečna Valovská, dvojka na kandidátce Středočeského kraje a už poměrně známá tvář z komunální politiky na Jižní Moravě, Tereza Išková, která je zastupitelkou v Hodoníně a je tam velmi, velmi slyšet, je velmi vidět a dokonce teď se nedávno objevila i v České televizi v pořadu pana Moravce Fokus. Takže je to velmi aktivní zastupitelka. Jsme rádi, že máme i tyto dámy mezi kandidáty. Obě jsou dvojky na kandidátkách ve svých krajích a ráda bych zdůraznila, že svobodní vybírají v primárních volbách, takže u nás v tom opravdu nerozhoduje žádné předsednictvo, představenstvo a podobně jako je v jiných stranách, to nemůže. Takže to byli lídři do krajských voleb a teď vám představíme tři kandidáty do Senátu. Svobodní budou kandidovat určitě i v dalších oborech, ale toto jsou tři lídři, kteří jsou schváleni republikovým výborem. Jako první poprosím pana Davida Forbelského za obor Liberec. Dobrý den, takže jsem David Forbelský z Liberce. Jelikož kandiduju za svobodné, tak myslím si, že člověk nemůže být svobodný, když je zadlužený. Takže mým prvořadým úkolem bude prosadit zákon o vyrovnaném rozpočtu. Chci to udělat asi systémem Katona, prostě každé svoje prohlášení budu zakončovat. Ostatně soudím, že rozpočet má být vyrovnaný. Pak dalším krokem je otočit tok rozpočtového určení daní, který bych strašně rád, aby se o penězích rozhodovalo co nejblíže lidem. Tedy dneska to je tak, že odevzdané peníze se přenesou na státní úroveň a pak zase jdou zpátky dolů podle rozpočtových určení, podle poměrů a různých koeficientů. Chtěl bych to naopak, aby stát na své jasně dané pravomoce si řekl, kolik potřebuje a kraje podle svých kvót zaplatili státu a o svých penězích, které vyberou na svých území, by si rozhodovali sami a platili ty pravomoce, které jim stát už propůjčil nebo přerozdělil. To je asi tak kostce všechno, co bych chtěl dokázat jako senátor. Děkuji vám. Takže děkuji, to byl náš kandidát do Senátu za obvod Liberec, pan David Forbelský. Teď poprosím pana Petra Zavadila za obvod Mělník. Dobrý den,
Já kandiduji do Senátu s třemi hlavními tezemi, které bych tam chtěl prosadit. První je vypsání referenda o setrvání nebo vystoupení z Evropské unie. Jsem přesvědčen, že tak, jako měli občané možnost vyjádřit se v referendu při vstupu do Evropské unie, měli by po už poměrně dlouhé době, která uplynula, a po těch změnách legislativních a faktických, které vidíme teďka kolem sebe, možnost vyslovit se, jestli chtějí se trvat v této organizaci nebo nechtějí. Nechtěl bych se dožít té doby jako moji rodiče nebo prarodiče, kteří v roce 46 nějak hlasovali a pak 44 let, když to řeknu hodně lidově, mohli akorát tak držet hubu a krok. Druhým tématem je zastavení oklešťování občanských svobod. Jsme svědky neustálého obírání lidí o jejich svobody, o jejich práva, ať už pod různými tématy, boje proti terorismu, proti drogám, proti oteplování, proti ochlazování, prostě co zrovna koho napadne a co nejvíc vynáší. Tak to bych chtěl zvrátit. Třetím tématem potom je zachování a hlavně nezměkčování současně platných pravidel pro migraci a imigraci. Myslím si, že tak, jak je to nastavené, je to v České republice v pořádku a nemělo by se to měnit a v Senátu bych chtěl důrazně trvat na tom, aby tahle pravidla byla dodržována všemi aktéry tohoto procesu, to znamená státem, jeho občany i migranty. Děkuji. Děkuji a já jenom připomenu, že pan Petr Zavadil kandiduje za Svobodné obvodu Mělník. A poslední řečník pro úvodní představení je Petra Hodnička z obvodu Kutná Hora. Dobrý den. Bývá zvykem, že pan předseda to uzavře, tuto debatu, takže já nebudu dělat žádný souhrn toho, co zde říkali kandidáti, ale chtěl bych říct, proč si troufám kandidovat v obvodu Kutná Hora, v senátním obvodu Kutná Hora po druhé. Kandidoval jsem před 5 lety v Kutné Hoře, samozřejmě jako dalších 11 kandidátů jsem neuspěl, uspěl tam socialista pan Sternat a nyní vám řeknu, ta odvaha moje kandidovat po druhé vyplývá ze dvou věcí. V roce 2010 Strana svobodných občanů byla velmi mladá, moc se o nás nevědělo a tak dále, ale od té doby jsme udělali velký krok kupředu a hodně práce. A máme pana předsedu Macha, který je známý. V podstatě, když někdo řekne svobodní, tak to je Mach. Takže to je jedna deviza pro moji kandidaturu, samozřejmě pro kandidatury i ostatních. Jo. Pan předseda je ekonom, já jsem též ekonom a rád bych se Senátu angažoval i v ekonomické oblasti. A druhý důvod, proč bych se rád opět objevil v těchto senátních volbách Kutné Hoře, je ten, že Kutná Hora má v místní městské vládě dva radní a našeho příznivce, který je starosta, takže i tam svobodní jsou v Kutné Hoře velmi dobře známy. Tak jsou to takový dva faktory, které by mohly pomoci při tom angažmá v Senátu. Samozřejmě všichni víte a padlo to tady, že hlavní podmínkou jakéhokoliv rozvoje je svoboda. Takže to je takový heslo plus všechny ty ostatní, které tady zazněly. Děkuji. Takže děkuji, to byl pan Milan Hodnička za obvod Kutná Hora, náš kandidát do Senátu. Nevím, zda pan předseda chce pro nás nějaké shrnující slovo, ale dala bych možná prostor pro dotazy a potom nějaké shrnující nazory. Takže máte někdo nějaké dotazy? Máte? Ano? Já vás tady vidím. Jste sympatický lidi, je to všechno hezký, co jste tady řekli, ale teď bych chtěl jedno slovo. Jste každý na tom kraji, co by pro to osobně jste udělali a jak si myslíte, tu situaci máte pod rukou, aby prostě slova je hezká věc, ale tu sílu, vy hledáte sílu, tak mi řekněte, co jste pro to za tuto dobu udělali mezi krajskýma volbama a jak chcete, abyste tedy uspěli. Já, jestli můžu, teda bych zrovna dala prostor asi tady Terezi Iškové, o které jsem mluvila, protože ta vykonává tu konkrétní politiku v kraji, jestli pánové dovolí. Můžete? Ještě jednou to jméno? Terezia Išková. Išková.
jsem říkám, že ta Tereza, což se... Jo, ta ideji mám napsanou, dobrý. A je to zastupitelka v Hodoníně, připomínám. No, tak potom. Já bych doplnil, jenom. Tak potom. Tak my jsme v Hodoníně vlastně teď rok zastupitelé společně s mým kolegou Petrem Buráňem, jsme v opozici zatím. A co se týče té síly, já si myslím, že i protože samozřejmě vzhledem k tomu, že jsme zatím menší strana, tak asi se nás tam nedostanou do toho zastupitelstva nějaké větší počty, tak si myslím, že i v té malé skupince, která se nás tam dostane, může být ta síla velká, že i v té opozici se dají dělat celkem velké věci, stejně jak jsme to dokázali třeba mi v Hodoníně tím, že se nám podařilo svrhnout starostku, která byla velmi problémovou osobou. Takže jenom vzpomínám, Tereza Ješková je to dvojka na kandidáce Jihomoravského kraje a zastupitelka Hodonína. Chce někdo z přítomných doplnit? Mně stačí slovo. Mně stačí, jak se do toho pustíte, jo, abych to mohl sformulovat. Já nepotřebuji. Jestli se mnou líši budou souhlasit. Z pozitivní energii. S velkou zvervou. Ano, byste měl... Já jsem chtěl tamhle doplnit kolegu jedné věci, co jste pro to udělali. Já bych měl dotaz na ten severočeský kraj, Ústecký teda, co bylo uděláno třeba pro Jiřetín, to už známe, a pak Moravskoslezský kraj ve věci k Paskou. A teda OKD, jestli nějak tak podobně. Tak já si dovolím možná za ten, k tomu severočeskému či ústeckému kraji a k problému Horního Jiřetína. My jsme na toto téma jako takový první krok uspořádali interní diskusi, interní zamyšlení a jednoznačně jsme dospěli k tomu, že dospěli jsme několika závěrů. Ten princip, který nás vedl k nějaké formulaci potom názoru na tohoto téma, vycházel z toho, že je zapotřebí ochraňovat vlastnická práva občanů. A to je to rozhodovací kritérium, podle kterého jsme poměřovali potom ta jednotlivá rozhodnutí, jestli je dobré nebo správné limity posunout zde a onde. Tady nám vlastně z toho vyšel takový vlastně náhled ten, že je to jiné v případě těch jednotlivých dolů uhelných, které tam jsou, je ta situace jiná. Vždycky je důležité, aby k tomu eventuálně, pokud té těžbě dojde, tak to vlastně bylo na pozemcích, kde nedošlo k nějakému vyvlastnění a podobně, aby tam byl jaksi legálně zakotven tento základ. No a co se ve finále potom se tedy věci plně stotožňujeme s tím, co jsme jako strana vydali za prohlášení k této provozovací, které je veřejně dostupné ve těch vlastních prostředcích a které se znovu zdůrazňuje tu klíčovou při posuzování této věci ochrany soukromého vlastnictví a potom také vlastně klade důraz na to, jaký názor na těžbu mají lidé v místě, protože samozřejmě těžba, pokud by k ní došlo nebo nedošlo, ovlivňuje především ty občany v místě a oni mají to primární právo se vyjádřit, jestli tedy těžba je v jejich prospěch nebo není v jejich prospěch, protože nikdo jiný to za ně udělat nemůže. Určitě to za ně by neměla dělat centrální vláda jako centrální vláda. Takže děkuji, to byl pan Hartmann za Ústecký kraj, pan Klein za Moravskoslezský kraj, Dieter zde bohužel nemůže být přítomen, ale já vám předám kontakt a můžete v případě se ho doptat e-mailem. Stejně tak zde bohužel vzhledem k pracovním vytížení není přítomen Dieter za Zlínský kraj, Tomáš Pajong. Tak, nějaké další otázky? Ještě na pana předsedu. Pane předsedu, jak to vypadá s těma soukromníkama? Slyšel jsem, že to máte postavený, že to tedy půjdete sami, že jo, jako svobodní a že budete tedy na kandidátku přibírat jako nezávislý nebo určitý uskupení a podobně. Jak to vypadá? Na tiskovce, která se tady konala před časem, jsme na dotaz jednoho vašeho kolegy odpovídali, že se soukromníky jsme chystali demonstraci, která se uskutečnila 28. října na Václavské náměstí. Jednali jsme také o uzavření jakési rámcové dohody, která by dala rámec koaliční spolupráci v jednotlivých krajích. A
Nyní můžu říct to, že republikový výbor svobodných schválil podobu té rámcové dohody, schválil to i republikový orgán soukromníků a my jistě na tiskové konferenci společné se soukromníky tu dohodu budeme moci podepsat a seznámit novináře s jejím zněním. Nezavazuje naše kraje k tomu, aby byly v koalici se soukromníky všude, stejně tak nezavazuje k tomu soukromníky, ale tam, kde se na tom ty kraje dohodnou, tak bychom postupovali podle toho rámce, jak byl schválen. Jo, děkuji. Takže děkuji. Zdálo se mi, že pan Horáček také se hlásil, prosím. Já jsem na víceméně zhruba stejný dotaz, kromě těch soukromníků, jestli uvažujete i o nějaké jiné spolupráci, když jste mluvil o uzavírání koalice s nějakým jiným politickým subjektem, případně se kterým politickým subjektem určitě ne. Tak myslím si, že taky na místě. A druhá věc, zarazilo mě, že ty ambice, že jste zaznívalo spíš, že chcete být ti opozičními zastupiteli, tak jestli skutečně jsou směřují jenom směrem, nebo žádného z vás není možné vnímat i jako kandidáta na hejtmana. Já bych chtěl říct, že tak, jak jsem mluvil s našimi kandidáty i se zástupci soukromníků, tak mají i ambici podílet se na rozhodování toho kraje. To samozřejmě závisí na tom, do jaké míry uspějeme, do jaké míry uspějou ti ostatní. Spíš Terezia Fišková chtěla říct, že když na to přijde a skončíme v opozici, tak i z té opoziční lavice se dají dělat velké věci, což v Odvědině perfektně ukazují. A mojí ambicí v Evropském parlamentu by třeba taky mohlo být podílet se na tvorbě evropské legislativy, ale euroskeptici našeho ražení jsou tam prostě v opozici, takže to, jak skončíme, prostě ukážou ty volby. A není to tak, že bychom si dali předsevzetí, že budeme v opozici, to rozhodně ne. A věřím, že i Terezie Fišková třeba skončí tam v koaliční vládě na území Moravského kraje. Ambicí určitě je, aby všichni tyto lídři byli vyhlány do příštího podzimu. Pan Horáš, máte doplňující otázky? Jenom těm koalicím, jestli jednáte jenom se soukromníky, nebo případně ještě máte odebrání? Na celostátní úrovni. Když jsem vyjednával tu rámcovou dohodu se soukromníky, tak jsme jednali pouze se soukromníky. Ale zároveň jsme si navzájem řekli, že to nevylučuje, aby se jednotlivé kraje, když nebudou chtít podle této rámcové dohody postupovat, dohodli případně i na jiné koalici. A byla by případně otázka na kraje, pokud jsou s něčím takovým dál, jestli chtějí to zmínit nebo ne, ale nezakázali jsme si to. Jestli, ano? Můžu jenom k koalici se soukromníkama v Libereckém kraji jsme domluveni, co se týče senátních voleb, že soukromníci nepostaví svého kandidáta a podpoří mě jako kandidáta na senátora v Liberci, nebo za Liberec. Ano, to je pravda, to deklaroval osobně vlastně první místo předseda soukromníků pan Baránek na sněmu svobodných. Takže podpoří, ano, že podpoří kandidáta v Kutné hoře a nyní už i v Liberci, takže i takováto spolupráce se děje. Tak, jestli nemá nikdo další otázku, tak nebo jestli někdo z lídrů chce ještě doplnit k tomu, co zde bylo řečeno, má potřebu se vyjádřit nebo něco pohovaličního dobra. Já jenom, tak, to je velmi stručně, vy tady vidíte našich 14, nebo teď jeden odešel ještě na zastupitelstvo do Chrudimi, vidíte naše lístky, kraj 13, to má Praha, není volební odpovědě krajských volbách. Ale máme své krajské lídry do všech krajů, kde se konají krajské volby a máme schváleny v našich primárkách takzvané přední, horní kandidáty. Podle velikosti kraje máme schváleno 1 až 4 kandidáty na přední místa v každém kraji a doplníme v následujících měsících ten zbytek kandidátiky. Máme naše kandidáty do Senátu prozatím a opět u nás to funguje tak, že pokud se objeví další zájemce o to v některém senátním obvodu kandidovat za svobodné, tak budeme postupovat tak jako dosud. Vypíšeme primární volby z pozice republikového předsednictva, do kterých se bude moci v té lhůtě přihlásit nejen
ten, kdo se o to sám přihlásil, ale kdokoliv další, a v těch primárkách, tak jako se to stalo v těch zde už prezentovaných obvodech, budeme mít svého kandidáta do senátu. Praha má taky senátní volby. Už počítáte s někým do Prahy, nebo to necháte na těch soukromnících, kteří tam mají bývalý primátory a podobně? Máme na to ještě docela čas, takže čekáme, kdo se kde objeví. Já. A pokud my nebudeme mít kandidáta a shodneme se na kandidátovi soukromníku a naopak, tak zase ta naše rámcová dohoda umožňuje takovouto vzájemnou podporu. Jinak jenom technická poznámka, na našem webu v rubrice Lidé je také podlink, jak funguje volební systém svobodných, takže doporučuji případně, pokud máte zájem přesně, jak to funguje, se podívat. A tímto tedy končím tiskovou konferenci s našimi lídry a třemi kandidáty do Senátu. Děkuji, že jste přišli. Na e-mail vám pošlu tento materiál, který jste dostali vytištěný, a plus také dvě o kandidátech do Senátu, kteří se nám dnes představili. A jinak naši kandidáti nikam neprchají a budou vám určitě rádi k dispozici, případně pro nějaké individuální dotazy. Takže děkuji, přeju vám krásné Vánoce i vám vaši vážení lidi a krásný den. Na shledanou.